čus, já jsem velká sigla a tohle je speciál za 11 odběratelů. Tak zatím čus. To bolí. Lidi, to extrémně bolí. Na hojdačke už jsem nebyl extrémně dlouho. Ale fakt. Podívejte, takhle se to roztáčí. Počkejte, abyste to viděli. Takhle se to roztáčí. Počkejte, takhle. Jo, takhle se to roztáčí. Takhle. A podívejte, 3, 2, 1, teď. Jsem blízko stromu, vidíte? Jo, promiňte. Počkejte. Tak. Wow, lidi. Neskoušejte. Jakože byste to měli, je to asi zábava, ale podívejte, jak se to točí. Nechci ukázat, kde bydlím, ale to není aj tak můj byt, aj tak můj dom, takže je to mojí sesternici, ona nemá 18, jakože její mámy. Jo, to bolí, podívejte. Teď to bude lidi bolet. Podívejte, jak to dlouhý. 3, počkejte, 2, 1, teď. To se točí, točí se to. Počkej, chci udělat pohled takhle zemi, jak se to točí. Tak. Pomoc! Točí se to! Počkejte. Není to dobrý záběr, ne? Ne, jo? Fuj. Extrémně špinavý telefon. Fuj! Omlouvám se, je něco. To nevím, či to vypnu. Asi ne. Ne! Jo, natáčí to. Dal jsem screenshot. Je to extrémně lidi hát. Omlouvám se, že se podívám tak hore, jen chci vidět, jak se to točí. A dávám aj trošku aj výpohled. Tak a potom to zkusím na zem, abyste to viděli. Jakože když se to roztáčí, tak to asi tak není hrozně, ale už když to je jakože rozjetý, tak to extrémně bolí vaším břichem a hlava se extrémně točí. Jo. Takže, co jsem to udělal? Poď jsem ho natočil. Já to nevím. Počkejte, točí se to tak. Jak to udělat? Jakože, počkejte. Dám telefon. Nevím, co tam dotáhnu. To je pavouk! Pavouk! Nebudete to vidět prostě takhle. Teď. Co? To se netočí. Promiňte. To voda! Ne. Co to je? To bylo. Mimochodem, chceli jste se zeptat, že co dělám teď za video? To je 24 hodin na houpačke. Uvidíte 24 hodin, bohužel večer se nedá natočit, protože jsem tady, jakože v dědině. Takže musím udělat ráno, teď a ráno. Jo. A dokonce se i tady budu přezvykat, ale to vám neukážu nikdy. Prostě nikdy 24 hodin na houpačke, to je dobrá challenge. Jenomže jsem na mě takhle všichni koukají, jako za blázna. Abyste chápali, že kde jsem, tak tady, jo.
Abyste chápali, že co to je, tak omlouvám se, že jsem to sopl, jen protože mě volala moje sestrnice za blbost. To vám nemůžu říct, tak jo, ona mě volala, ale nevím za co. Točí se to, teď se to je takhle. A jak to udělat, abyste to viděli z dola? Tak, počkejte, zkusím, že to drží na stromě. Vůbec nedrží, vůbec, jakože vůbec. Já se spadl. Tohle. Tohle tak 3, 2, 1. Jakože teď se zabávám a uvidím, jak to bude večer a ráno vám dám vědět. Fuj mucha. Takže 3, 2, 1, teď. To se točí. Zkusím s rukou. Jdeme na poslední hod. Tak. Točí se to. Je to hard. Točí se to. Akože toho bylo, akože pomalší. Prostě taková nuda. Točí se to. Hej! Dobre, bude to tak. More hoptá. Už to točím takhle. Takže nechyť všetci. Není to ľahký. Už mám nápad, jdi. Uděláme to takhle. Já dám takhle dole kamerou. A podívejte. Takhle, když to děláme, tak se to točí a vy to vidíte. Jenže já musím být takhle. Točí se to. Prostě nuda. Prostě počkejte. Co to je? Lidi, mě bolí hlava. Mě extrémně bolí hlava. Jakože... bolí mě hlava. 3, 2, 1, teď. Daleko to stačí. Prčic. Mě bolí extrémně lidi hlava. Já už to asi nedám. Piči. Ticho. Právě tady takový týpek. A to bůha stačí. On mě neviděl, takže mě oni... Právě lidi tady takový týpek. Počkejte, ticho. Ale já jsem se zamotal. Prvý byl tady taký týpek lidí. Búchal, jak to říct, s dálkou krabici búchal, takže silno. Vy se toho neslyšeli, ale možno dačo a odešel. To je divný, ale jdeme na to. Počkejte, číhle na teď. Počkejte, záběr musím teď. To se mi to, jak jsem sekl lidi. Omlouvám se, počkejte, Počkejte, zkusím tohle. 3, 2, 1, teď. Co se dělají? Wow! Tak mám to. Ještě si budu točit trošku. To se točí lidi. Tak se mě lidi bojí. Už se lidi pomaličku smívá, tak já si jdu lehnout a zítra se vám ozvu. Ani nevím, jak se to tady dělá, takže počkejte. Jo, takhle a
Já nevím, jdu se přebudit a nevím, či se vám asi ozvu. A neumím se dát. Prostě nevím se ohnout, takže nemůžu se ani obojit, takže jdeme spát. Možno, počkejte, tak. Možná se vám ozvu, když poháju, já nevím. Jak budu teď spát lidi? To nikdo neví. Tak asi budu takhle spát. Já se vám ozvu až zítra a zatím čus. Takže čus. Dneska vám to řeknu všechno. Jsem ještě na hojdačky, ale extrémně mě bolí ruka. Podívejte, co mám červenou. A víte proč? Protože se tady úplně nedá vydržet, ale asi to prohaju lidi. Já nevím, ale asi jo. Prostě už to nevím. Mám se zdát, nebo ne? Právě po obědě, já jsem to natáčel pravděpodobně asi ráno. Počkejte, já se podívám. Jo, ráno jsem to natáčel. No a teď je po obědě, ale nevím, či to vydržu. Normálně takhle nespím. Takže, počkejte. Co robíš? Takže lidi, jsem tady s mým kámošem Majom. Pozdrav. Okay. No, je to Slovák, určitě. No a řekni, či jsem to prohrál, tu challenge, nebo ne. Jsem tady ještě s Alenou. Gečovia. Čo, pozri. Hnusný Gečovia. Blanko, tu challenge pohrál. Jo, prohrál jsem. Vidíte? Prohrál jsem celou challenge. Jestli vám tohle video líbilo, tak dejte odběr a like a zatím čus!